Nazdar, vítejte u dalšího streamu. Tentokrát ze hry Total War Warhammer 2 a z našeho Let's Play za ještěry. Jo. Ne. Tohle jsem chtěl. Tak. Máme před sebou další stream z Total War. Já jsem teda upřímně do poslední minuty přemýšlel, co budu dělat, co budu hrát. A nakonec teda jsem v poslední vteřině přepl na Warhammer. Vůbec jsem dneska netušil, vůbec jsem dneska neměl upřímně ani jako na nic moc chuť, takže uvidíme, jak půjde tohle. My se připravujeme na nic, protože oni mají smolíka. Strážce Xety je ztraceno, ale strážce Xety to musí za chvilku zase získat, že jo? To mi neříkej, že to. My na ně můžeme poslat intervenci. Pak proč ne, hele? Proč ne? Zajímavý. Jsem myslel, že jsem posílal intervenci. Kam pak jdeš, Ingmire, s touto armádou? Vlašíku. Jo, ono nám to minule vlastně padlo, že jo? Počkej, ono nám to padlo a já mě teďka zajímá teda. No, já to hraju od toho posledního saveu. Což je špatně. Já se potřebuji podívat na to poslední YouTube video. Si ještě jdu. Co tam bylo za kolo? Tam byla bitva. A 188. kolo, OK, a my máme 177. A OK, načíst. A jasně, autosave. OK, jsem na to úplně zapomněl, že volno to vlastně spadlo, ta hra. No snad se tohle nahraje rychle. Ten první loading vždycky trvá šíleně dlouho. Ještě jsem přemýšlel, že si dneska zajezdím v nákladňácích, ale nákladňáky máme nějak na zítra, tak jsem to nechtěl zase moc přehánět. O, docela dobře, Ondro, docela to jde. Co tobě? No vidíte to, už jsem je posílal. No, já jsem si říkal, že oni přece ztratili víc toho. Jo, a já mám už jenom 10 000. O. To se mi teda líbilo víc, když jsem měl těch 93 tisíc, ale musím teda přiznat, že se mi líbilo víc, když jsem měl 93 tisíc. A jo, já teď doufám, že to teda nespadne. Ačkej, zkusíme jít sem, protože tam to nějak padá na tou džunglí. Nějak to má problém rozjet ty kola počítače. Nějak se tomu nechce. No konečně. Dobrá, ano, beru v pohodě. Nemíním tam bojovat ještě s váma. Zničení frakce, paráda. OK, jsme vyvinuli technologii. Oh. Hezké.
Dneska si byl podepsat smlouvu na kolej a vyzvednout si klíče, no a v pondělí začíná zimní semestr. Ajajaj, no jo, vlastně. Už máte rozvrh, ne? Zápis jste měli, to jste měli kolem 20. ne? Býval zápis nějak, my jsme mývali vždycky nějak zápis, nějak 20 něco, 22, 3, 4, něco takového. Indexy podepsat a člověk dostane rozvrh. A obsadit toto sídlo, oltář rohaté krysy. OK. Co tady mám, počkejte, musíme si to osvěžit. Tak, já si potřebuji osvěžit. Hlavně budeme vlastně nahrávat. My budeme vlastně nahrávat, tohle vlastně půjde na YouTube. A když začneme teda s tím? No to já jsem vlastně začal, to tam budu dávat celý. Dneska je to jenom dvouhodinový. OK, tak ahoj YouTube, nazdar. Ach jo. Zápis byl začátkem září. Jo, už začátkem. My jsme měli vždycky takhle pozdějc. Rezort nám otevřeli k úpravám teď v pondělí. Tady máme Silendura. Silendur se nám... je na ozdravném pobytu. Tady u nejvyššího strážce. A Mazdamundi by se mohl vydat, ale Mazdamundi by mohl také naverbovat nějaké nové jednotky, protože on nemá vůbec ty velké. A já potřebuju takové ty velké. Jenže tady žádné nejsou. To je pitomé. Upřímně se mi to ani nechce jako přestavovat tohle. Tady máme. Musí jít nahoru. Tepekovo, Chotekova, hať. Máš normální pohyb, výborně. Se zajcem. Co jsi studoval? Tvůrčí psaní a žurnalistiku. Což se tak jmenovalo ten obor, ale to byla velice malá část toho vůbec celkového studia. Spíš to bylo taková křížení na literární vědy, žurnalistiky, historie, filozofie a až nakonec tvůrčí psaní. Prostě humanitní obor. Super záležitost, humanitní obory, pro tak nějak jako, řekněme, rozšíření znalostí a rozšíření povědomí o světě a rozšíření vědění. Velice naprd obor k praktickému využití v současném světě. Dáme saury. Asi dáme saury. My máme tohodle. Dáme dva. Je to super v rámci toho, že vaši osobnost to skvěle rozvine, ale je to blbý, když pak hledáte práci. To není úplně ideální. Škola. Nebo typ školy. My tady máme toho agenta vlastně, Slita, OK. Výborně, třicítkovej. Ty jsi nesmrtelný, ty jsi šikovnej. To už máš všechno, nemáš, máš, když přijmi, to mi jedno. Oportunista. Kluský, dáme ti svižnej krok. Jo, my jsme tady naháněli toho Parchanta a on zmizel, co? Ne, Parchant. Ne, on je tady. OK. Jakou mají obranu? Solidní.
To mě upřímně asi ani nestojí za to to tam nějak vraždit. Ještě jsem se chtěl podívat na obřady. S tebou... S tebou se mohl jít podívat na ten, na to město prvé asi možná. Jo, ale mě to nenabídne žádný stavění, to je zajímavý. A já určitě mám někde něco, nějakou možnost postavit. Že? Že? Nemám? Že by? Fakt ne? No proto. Třeba. To je také. Jo, 12 tisíc. 8,5 tisíce, no tak na to vám... Víte co? Tady to nepotřebujeme. Marteku, to je to samý. To je to samý, to je to samý, to je to samý. To já studuji na zemědělce v Praze lesnictví, teď půjdu do druháku. Uj. Hele, na zemědělce jsem taky chvíli byl v Praze, či ZU. Jak se to jmenovalo? Aplikovaná ekologie. Ale zjistil jsem, že úplně to není pro mě. Přírodovědný obory. Především kombinace matematika, co to bylo? Matematika, geologie a organická chemie. To jako, to jsem nedával. Předpokládám, že C-čko ještě stojí, ne? Předpokládám, že stále drží rekord v nejvíce natočených piv. Ze všech hospod, to věc takovýho tam měli. Ne, dál. A samozřejmě, že tam někdo ještě se může hejbat. A naštěstí má takhle. Jo, jo. Na C-čku jsme strávili docela dost času. Možná víc než na přednáškách. Jako zemědělka je fajn z hlediska toho, že to je jeden velký areál a že tam je všechno pohromadě. Je to sice trošku daleko, a i když budeš na koleji, tak je to pohodička, že jo. Já si pamatuju, já jsem teda nebydlel na koleji, ale chodíval jsem tam za jednou spolužačkou a to byla kolej hnedka blízko od autobusové zastávky. Mezi menzou a vlastně autobusovou zastávkou, kde jezdila, co tam jezdilo. To sedmička tam jezdila, nebo jak to tam, nevím, nic takovýho. Jehlička, ty vole, jehlička, doktor Jehlička, no. A teď tam furt je koukám. Tak to je ono. Mě fascinovaly ty testy v prváku. Je to furt, pamatuju si to dobře, že to je furt rozdělený, my jsme to měli rozdělený na 4 kategorie. Teďka si musel získat celkem nějaký počet bodů, teď plácnu, já mám ke pocit 33 nebo 36, nebo já nevím kolik to bylo, bodů ze 40 a ještě z každý té kategorie si musel dosáhnout na nějaký minimální množství bodů. Kolej A. Je to možný. Ale dosti nějakou klupích. Jo, ten byl taky, no, ale tam jsme nechodili. Tam chodili, nechodí tam ty spevky? Pefáci? S těma jsme se nebavili, že jo.
Počkej, tak co teď? Karapis. Tak seš na tom. Ještě budeš dvě kola tady. Nebo je lepší to vyrobit? Nutku. Ale když oni jsou zkušený. Profesor Vach. Chemie profesor. Hele, na matiku jsme, nevím už koho měli, ale na chemii jsme měli nějakou profesorku. A při první přednášce úplně, kdy tam všichni byli poprví, že jo, na té škole. A úplně psal jedna z prvních přednášek vůbec. Tak paní profesorka říkala hnedka jednu z prvních vět. No, tak 80% z vás to neudělá, nepostoupí. A teda jako musím říct, že neměla pravdu, protože nás bylo 90%. Čendara. Počkej, já nedávám pozor. Partizán, přece já nechci máme toxiny. Zakla nazdar Michale, čau. Jo, v každé kategorii 6 bodů, dohromady 34 bodů, jo. Furt stejný. Tyhle, já jsem to dělal asi na třikrát ten test, nebo na kolikrát. A prostě vždycky jeden bodík sem, jeden bodík tam, to je... A spolužečka, která už prostě věděla, že na to dlabe, protože jí to přestalo bavit ta škola, nebo zjistila, že to prostě není ono, tak šla jenom tak jako na zkus a z ní se neučila. A šla jen tak na zkus prostě na ten test a samozřejmě, že ho dala za dvě, že jo. Ach jo, tak jako výborný, ale výborný. Já uděláš na třetí pokus. Jo, hele. Michale, test z geologie na ČZU. Čau Paladine, nazdar, vítej. Všichni máte modrý jméno. Nechcete si to někdo jako změnit na nějakou jinou barvu? Ne, v pohodě. Co tady postavíme? Počkej, my jsme tady v tomhle tom a něco nám tam chybí, že jo? Nějací... jezdce máme, ale jezdce nepotřebujeme. Máme jezdce? Potřebujeme jezdce. Nemáme jezdce. Tady nemáme jezdce. Tady potřebujeme. A to tady postavíme. Tady byl před Paladinem. To je jedno, kdo tady byl první. Změňte si to. Silit. Hele, asi se vydáme dál na nepřátelské území. Budeme se koukat, jestli jsou tady nějaké jejich armády. Ty trpasíci si tam docela jako rozlezli. To koukám. Trošku mě tady vadí ta bouřka. To je jak stromák. Nebo jak nějaký ent z Pána prstenů. Jo, Paladin tady od začátku. Hele, kde myslíš, že Paladin nasbíral tolik bodů, co? Kde myslíš, že nasbíral Paladin tolik bodů? Čok-tok! Jo, druhý bodík. A tady nemůžu nic stavět, to mi neříkej. No, můžu, ty bláho. Ta hra mi taky nic neřekne. To je 7 500, to je všude dražší a dražší. Nejlepší stejně byla tektonická cvičení. Hele, my jsme měli, co to bylo? V tom prváku máš, že jo, nějakou práci, ne? Si musíš vybrat, nebo dostaneš přidělený nějaký... to je možná to tektonické cvičení, ne? Nebo co to je? Že prostě někam do terénu, vyfotit, odebrat vzorky, napsat nějakou zprávu, nebo co, já nevím. Já jsem měl
nějaký jakože bývalý lom zarostlej a bylo to poblíž babičky, ne? Co bydlí na Moravě, tak jsem říkal, hele, OK, no, tak pojedu v létě to, nebo v létě pojedu nějak na podzim to bylo, tak pojedu v Odušičkách, nebo kdy to bylo, že pojedu za babičkou, ne, a s bratrancem si uděláme vejlet a pojedem tam a podle toho popisu jsme to hledali, tyhle, jak blbci, Bůh ví, jak dlouho. A pak jsme nakonec našli nějaký lom. A jsem říkal, super, tak jsem nabral nějaký vzorky, že jo, šutrů a kladívkem jsme to tam rosto a vyfotil jsem to všechno, no, napsal jsem zprávu a všechny tyhle ty věci. No a jak jsem to odevzdával, tak mi samozřejmě, teď nevím, jestli to byl Jehlíčka nebo někdo, že to byl úplně jiný lom. Já jsem byl úplně vedle asi o kilometr. A jako nakonec to uznal. Tady máme... Dobrá, jdeme dál. Teď už to zadává v Praze, no, to bylo jako tyhle, cestovat někam úplně, to bylo právě jediný to místo, který bylo zajímavý k tomu, že bylo blízko to místo, kde bydlí babička, tak jsem říkal, tak aspoň jako budu mít odkaď se odpíchnout, jo, protože to všechny ty místa byly jinak úplně totálně někde. A co praxe, ještě... Vím, že za mě byla praxe i možnost jít, buď to jezdili někam, anebo byla možnost jít do zoo na 14 dní, jsem byl v zoo. To bylo super, ale... Oni dokončili rituál. To jsou ale... Parchanti. V Kostelci, jo, Kostelci vlastně, jo, no oni, za mě, hele, byl Kostelec. A zhodneš se vyrazit, přicházíš na kysí dvorek, posazení prachu, byve postava skápí, zahalená v plášti, postava tím, zapřít rozhovor, tam myslím. Šílenství, nic užitečného, ok. Za mě byla možnost právě do toho Kostelce, což bylo hrozný cesty tím busem před ráno, pe, jsem nesnášel. Ale pak bylo ještě jakože se buď to někam jelo, jakože v grupě a jako nějaký pomalu pobyt několika denní. A pak byla ta možnost jako 14-denní praxe v zoo. Týdeň? Ne, 14-denní. Ty jsi co? Ty jsi sauří veterán. Vymahač pořádku. To je jméno, to je funkce normálně. Vymahač pořádku. Nejvyšší strážce. Co tady postavíme? Všechny armádní budovy máme. A myslím si, že tam postavíme prašule asi. Ale lele! Jak jsme na tom s diplomací? Ne, nikdy asi v životě už s nima nebudu moc obchodovat. Hele. Ne, promiň. Welcome to the halls of Athaloran. What ludicrous. Já můžu mít takový obchody s nima. Vyšli, my máme strašně dobrý vztahy, ale jsme ve válce, jo, mimochodem. A nechtějí mírovou smlouvu, protože já nemůžu pomalu s nikým dělat diplomaci. To je vynikající tohle. Je tak naprd.
Neskutečně naprd. Nic nezabrali zpátky, zbývá jedno kolo, takže se jim rituál nepodaří, pokud se nepletu, naše, nevím, intervence, to mě štve, že člověk nevidí pořádně tu intervenci. Kdo jsi zač? Ty jsi tady tenhle. Oba tam mají nějaký body. Von Mekal. On něco mektal, von Mekal. Odemkneme další kouzla. Hello! Sakra. To bude zajímavé. To jsou trpajzlici. Pojedeme na blátivé ostrovy, nebo... Co je tady? Tady nic není, tam jsou skejveni akorát. Stejně neuvidíme, jsou schovaný. Jdem sem. Odkazy jsou bohužel, mám na Twitchi zakázaný, kdyby náhodou chtěl někdo něco dávat, ale ještě jsem to neto... Tak to dej bez, normálně bez jako teček a toho, ničeho. Ještě nedej to jako normální URL, ale já si tam doplním, když tak tečky nebo něco. Občas lidi mají tendenci spamovat ne zrovna hezký odkazy, tak nebo procházejí Twitchem různý spamboti a takovéhle ty kraviny, tak je to zablokovaný permanentně. No, to bys musel bez toho HTTPS... No, bez toho, no. Hele, Ondro, počkej, já ti napíšu, pošli mi to, pošli mi... Pošli mi ten odkaz. Pošli mi ten odkaz a já ho pošlu tam. Tak. Všechno. Mně přijde, že ta hra na mě v kašle. Že mi tyhle drahé věci nechci. Tady můžeme. To nemá cenu tohle. Co budeme dělat tady? Třeba tohle. OK. Krogara máme. To by na verbu něco, to by tady, no ty jsi jedničkovej sakra, to je pitomý, potřebuji někoho. Goren Agara. Trapta. Tyhle armády tady seděj. Nazdar Drizde, čau, vítej. Trapta. To 15-kovej Goren Agar. Pojedeme Goren Agarem asi. Se vydáme, tady stejně není už nic, co by nás... No nebo my budeme dělat ty rituály, budeme dělat ty rituály.
Tak jo, tak my uděláme ten, hele, tak to uděláme jinak, uděláme ten rituál. To znamená ale, že Krokgara potřebuju na jihu. Počkej, a jak to je teďka teda, když budu dělat ten rituál? Chrám Lebek, Teotikva a Khemri, nepotřebuju. Takže tyhle dvě armády tady. Teotikva, Chrám Lebek, OK. A Khemri potřebuju tady, OK. Dobrá. Takže vy dva pojedete sem, ty pojedeš s ním, jen co se trošku doverbuješ ještě. Můžeme naverbovat i tady. Hnusný malovánky. To dává jenom pořádek a to úplně nepotřebujeme. Tady je obrana solidní, takže abychom měli být v klidu. Tebe, kamaráde, pošleme zpátky asi taky dolů, ať tady pomůžeš Krokgarovi. No ale tady by to chtělo ještě nějakou armádu. Jednu. Pane, nevím. Třeba tebe? Čtyřkovej, jenom takhle chce podpořit. Nemůžu, nemůžu, já nemám já nikoho mrtvýho. No už můžu rovnou naverbovat úplně novýho joudu. Serus, stará krev. Slánský kněz mák. Můžeme v Teotikvě. Jo, tam nejsou, ale tam jsou skinkové jenom. Tak v chrámu Lebek, tam jsou sauři. A spíš vadím pobřeží, protože... Ne, vole. Protože... Nebo v Sotekových jeskyních, no jasný. Tady je to takový nejzajímavější. Chodec, velení. Tak. Staneš novou armádu, budeš podpůrná. Podpůrná jednotka. Je to podpůrná armáda, protože mám takový pocit, že těch chaosáků se tady vyrojí docela dost. Nevím teda, co dělá ten Nagaron, když už víceméně nemůže vyhrát. No on teoreticky může vyhrát, když... Aha, takže jsme přišli o mu... Takže jsme přišli o armádu. Co to je? Rychlost. Proč si ničím lodě? Výborně. Jaký lodě? Bomba. Jsem přesně potřeboval. Tak
Kilgrab! Tak. Teda zůstaneš tady. Pojď zpátky dolů. Proč si necháváš armádu na moři, když na to vždy nadáváš? Protože jsou tady poklady. Protože jsem naháněl tady tyhle ty parchanty, který se stihli dostat do přístavu, a protože jsem se chtěl podívat sem. No a hele, byla tady obrovská armáda. Prostě elfové, no. Prostě elfové. Co to tady je? Jdeme agenta. Aha. Už jsme do léčení, nejsme. Ještě chvilku. Tady už jsme ale doverbovaný. Takže to je paráda. Okamžitě vyrazíme. Počkej, já jsem ve válce i s těmahle. Od kdy? You may speak before my shield bearers and on the oath stone. Asi dlouho už. Ale prdlajs. Ale že o tom nevím, sakra. Konfederace se Zlatlanem by byla úplně nejvíc boží záležitost. Oni prostě nechtějí. Tak. Třicítkový agent, jo. Proti mému třicítkovému agentovi. 62%. Silit. Silit je prostě borec. Co? Já jsem klidnej. To... Vytvoříme tady kolonii. Sice to úplně nedává smysl, ale proč ne? Já jsem naprosto klidnej. To není to. To je jenom moje rezignovanost už na tohle. Mně to vyloženě... Jako tak trošku... Nic. Klidu. Tady je další parchant. Tyrion dokonce. Sám velký Tyrion se zde plaví. Pětkový parchant. What? Co tady dělá? OK. Počkej, Vaulova kovadlina? Není Vaulova kovadlina jinde náhodou? Nebo... Oho? Nebo tam je Vaulova kovadlina? Tady je Vaulova kovadlina! Proč je Vaulova kovadlina tady? What? Jak se mi vlastně povedlo být na celou hru nespolehlivý? To bych taky rád viděl, hele. To bych taky rád viděl. Prý někdo někde psal, že jsem něco na začátku někoho podrazil a tím to vzniklo, ale OK, budíš, to já beru, že tohle, ale proč to mám celou hru, pro boha? Za A a za B tam píšou, že to prostě časem může zmizet, že jo? Kecaj, nic nezmizelo. A nic asi ani nezmizí už.
Takže asi tak. Protichůdný rituál se nezdařil. To je krásné. To jsme potřebovali. Většinou se to ztratí během 5 kol. No vidíš to, tak mi se to nestratilo ani za 140 kol nebo 150, co to mám. Asi nějaký bug, nebo... Víš co, není tam jediný důvod, proč bych to nemohl... Proč bych to tam měl mít furt. Nepodrazil si někoho ve vojenském společenství přímou válkou. Hele, to si fakt nejsem jistý, ale... Jako... Víš co, koho? Koho tady? Co, tady žádný, ale ještě řáci, tady tlakva tady byla. Tlakvu možná. Možná tu tlakvu jsem podrazil. Protože tady, my jsme, že jo, začínáš tady. Tady jsou skejveni. A tady je zlatlana tlakva. Je prostě. A je možný, že tu tlakvu jsem nějak podrazil. Jsme měli nějaký spojenectví, ale... Já to nedělám jako, že bychom měli super dobrý vztahy a já najednou jako je super, jdeme vyhlásit válku, nazdar bazar. Většinou mám fakt jako už blbý vztahy. Nevím. Prostě něčím jsem si to vysloužil a hlavně se toho nedá zbavit. Takže to mě krapet, no, a s těmahle si nemůžu dát ani asi přístup. Ale počkej, oni chtějí konfederaci. Která, jako přemýšlej o tom. Jak jsou velcí? No, nejsou vůbec velcí, mají jenom 3 sídla. Proto o tom přemýšlej. Proto o tom vůbec přemýšlej, protože mají pouze 3 sídla a bojej se. A co ten... Ti mají jenom jedno sídlo, to hell. A ta Ica, my jsme furt ve válce s Icou. Hele, mírová smlouva. Ježiši Maria, to mám jako, musím všechny podplácet? 1500? Stačí? Ne, nestačí. Proč to tam nezůstane? 2000? Vy si teda hrajete na Zagorku teda. Co? Jo? No, tak. Škoda. Je zajímavé, že to hnedka odemkne tohle, ale zkusíme double. Nebo triple zkusíme takhle. Tak. Kolik já mám peněz vůbec? 6000, to není moc. Ica je velká, já potřebuji Icu nebo Zlatlan. Tak schválně. Tak nic. Já se nemůžu hnout, dokud nebudeme za dobře s Icou. A nemůžu se hnout, protože zla... Musíme na druhou stranu, no. Kde mám toho joudu? Tady. Ty budeš prozkoumávat aspoň tady. Tak. Dobře. V pořádku. Musí být naštvaný trpaslík, jsme mu zabili hodně silného agenta. Velice hravě. Velice lehce. Co jsem tady chtěl verbovat vůbec? Jaký letecký jednotky by to chtěl? Ne, zajímavý, že tam jsem mohl a tady nemůžu. Tady někdo je.
Jo. Voliloš. Voliloš zaštiplné. Jo, záštiplné. Já jsem myslel zaštiplné. Záštiplné srdce. Tak se měj hezky, Ondro. Čau, čau. To úplně dobrý. Sluptal les by měl jet nahoru. Jo, tebe nahání, trpaslíci naštvaný. Ale ty si můžou nahánět koho chtěj. Ty nikoho nenaženou. Tady je to kolo ještě jedno a... Dál asi nic, ale tak jdem dál. Už to máš? Na co jsi přišel? Musíme počkat, až si to rozjede, protože se obávám, že když na to kliknu v momentě, kdy to je zaseknutý, tak to spadne zase. Ah, ten Zlatlan. I když možná upřímně by mě víc zajímalo, ne jak jsem k tomu přišel, ale jak se toho zbavit. Teďka vlastně v podstatě jakákoliv diplomacie je pro mě zabitá a jenom frakce, která je jako velice oslabená, vys třeba ta... Jak se to jmenuje? Tlaxtlan tak nějakým způsobem přemýšlí o tom, že se se mnou dají nějak dokupy. Nám tady vztahy se lepší, ale... Jo, oni už nechtějí vůbec smlouvu, no tak to je krásné. Hele, uděláme, zkusíme tohle. Ne, furt nižší, tak nic. A oni už ani nechtějí... What the hell, proč nechtějí už ani... To byla nějaká slabá chvilka, měli všichni nějakou slabou chvilku. A... Ale teď už na mě prděj. Já potřebuji ale mír s nima. Nebo se mi zase zhorší vztahy. V 17. díle si dostal nespolehlivý tím, že si dva tví spojenci vyhlásili válku a ty si tak jedno zradil totálně. Většinou v takových situacích skvěle čekat do dalších diplomatických řešení, získají důvěru a ne podrazit další frakci. Ano, mně se to zrovna hodilo, protože jsem potřeboval jednu frakci víceméně odstranit nějakým způsobem, nebo i přidat ke mně. No ano, hot. Ale jako je pitomý, že ti to zablokuje na celou hru. To mi přijde docela jako blbé. Nevím, jestli mám mu dát spíš Karnosaura, anebo něco z těch. Takhle. No, to byl tam spolu bojovala Tlakva a Zlatlan, ne? Se rozhodli, že si dají po tlamě a... Co to je vůbec kluský? Bude na rychlost blízka. Ale jo. Nebo nějaký skejvení. Tam byl ještě problém, že jsem podrazil ještě další. A tak jako... O tom nevím, hele. Jo, zlatokopové.
To už si nepamatuju. No ano. Krogar podrazák. Jenom trošku jsme je podrazili. A je dobře, jenom trošku. Jenom maličko, aby se neřeklo. Mě zajímalo, jako, co volí teďka ten řád učenců? Ne, já jsem na to zase zaklikal, to spadne ta hra. Ne, ne, uf. Co ten řád učenců teďka? Jak oni si jim nepovedli rituál, tak co teďka? Budou udělat jako další, nebo? Kam zmizela ta loď? What the hell? Hlavně Skavení. By byla sranda, kdyby to vyhráli nakonec Skavení, ne? Bůh ví, jak dlouho se nemohli dostat přes ten třetí rituál a teďka by to nakonec vyhráli. A Miss Repulsive hraje Dead by Daylight. Upřímně o tom také silně uvažuji o té hře to zkusit. Nevím. Ne, počkej, tam nechoď až takhle. Vem si... Fileš. Vůbec neznám ty nový tady zaměstnance svoje. Hrozný. Kdyby je dle většiny lidí dobré, ale lepší hrát v partě, názor většiny. No tak jasně, no to je malej koop v podstatě, že jo. To je čtyři proti jednomu, no tak jako. Nevím, já zase uvažuji nad blbostma, já mám těch her, co chci hrát, spousta. Jenom se k tomu nějak dokopat. Časově. Dobře, sotva stíhám to, co mám rozjetý, na to, abych ještě přidával další, že jo. Jenže pak se vždycky objeví něco, co si jako říkám, tak tohle jako musím hrát, že jo, aby mi zase neujel nějaký vlak nebo něco. No, tak si to zahraju a tím přidám zase další sérii nebo něco takového. No jenže ono to je čím dál tím víc a víc a víc a úplně nejde, no. Úplně nejde takhle. Máš 18, ne? Máš 18. Marinkill 22, vítej, děkuji za follow. Nazdar, vítej. Mikinek 167, vítej. Díky za follow. Co věci? Hodinu nic a teď dva followeri. Ty jsi skinský kněz, no ty nepotřebuješ nějakou extra super zbroj, hele. Vem si tohle, ani zbraň nepotřebuješ nějakou dobrou. Co? No vidíš to, je dobrý, se ti bude hodit. Tak, hůl země ti dáme. P
proti lidem, proti Skavenům, veřejný pořádek, proč ne? Aby to spíš chtěl nějaký bojový věci, ale... Jo, počkej, to má ratok. To hell? Jich moc nemám těch stoupenců teda. Tady. Ale magické rezervy, to bereme. Počkej, nebylo to minus? Ne, plus, dobrý, v pořádku. Jasně, někdy je lepší hrát jednu věc než víc věcí, to je pravda, a někdy je lepší zase hrát víc věcí než jednu věc, to je taky pravda, prostě hold je ideální mít to nějakým způsobem vyvážený. Není dobrý, masakra, jsem se to nevšim, není dobrý zůstat, nebo hrát příliš jednu hru. To... What? To není dobrý, protože pak ten kanál je prostě jenom o jedné hře a... To je docela špatné. Nevyvíjí se to nějak. A co si budeme povídat, ten náš rybníček tady český, československý je velice malý. A pokud člověk nehraje nějakou hru typu Minecraft, která už jako odezněla, že to je boom těch kanálů, tak hrát jenom čistě jednu hru, to je o ničem. Tady jde prostě o to sledovat ty trendy, no. Ty hry, které jsou aktuálně zajímavé, ty hry, které jsou aktuálně in, a který se který vypadají, že budou úspěšný. Vem si pro mě třeba Kingdoms New Lands. Od té hry jsem nic nečekal a přinesla mi toho teda víc než jsem čekal. I nejenom v rámci YouTube, ale zahrál Jirka Král, že jo, a najednou to má 10 000 zhlídnutí, nebo kolik to má zhlídnutí. Ale je potřeba hrát víc věcí, protože nikdy nevíš, která hra bude úspěšná. Bylo spousta her, který jsem hrál, nebo spousta videí, který jsem dělal, o kterých jsem si myslel, jako jo, za A, jako je to dobrý video, dobré, to se mi líbí, jako, jo. A za B, jo, tahle hra bude super, to budou lidi hrát a tam nazbírám spousta nových třeba odběratelů nebo něco. A nakonec ukázalo, že jako vůbec. Je smůla. A pak jsou hry, které si říkám, no tak to je... Ale jo, tak zahraju si to. No tak hrajou to všichni, tak proč ne, no, tak co. No a... Jsou z nich prostě nějaký super hity, že jo, z těch her. Co tady budu stavět? Zbytečný. Třeba tohle. Kolik máme? 7 kol. No jasně, Michale, ale musíš najít správno... Trendy jsou to... To není úplně pravda. Musíš najít tu správnou... Ten správný styčný bod, nebo... Jak se tomu říká v geometrii? Když to protne. Prostě musí to být hra, která tě bude bavit. A musí to být hra, která bude úspěšná, že jo? Hele, mě baví spoustu her, ale nemá cenu je točit a nemá cenu je streamovat. Protože prostě nikoho nezajímají. A spousta her, který zajímá zase spoustu lidí, nezajímají zase mě. Proto to nějakým způsobem musíš vyrovnat, že? Samozřejmě, že nemá cenu točit hru, která tě nebaví. A to já taky nedělám. Proto třeba spoustu her ani nedohraju, že? Protože mě prostě přestanou bavit. Nějakým způsobem. V průběhu jejich hraní. Prostě zjistím, že... Už jsem toho přehranej, zjistím, že... Ta hra se postupně změnila v něco,
co se mi nelíbí, nebo je prostě už mám dost. Kolizi? Třeba kolizi. Třeba tomu říkáme kolize. Ale jako jestli člověk chce, aby ten kanál, ať už tady nebo na YouTube, nějakým způsobem rostl, tady je to mnohem těžší teda, ale třeba na YouTube, aby rostl, tak musí hrát něco, co bude zajímavý, že nějakým způsobem, co bude lidi bavit. Takový to, hraj si, co tě baví a je to jedno, co hraješ, to můžeš dělat, až máš zajetý publikum. To si může dělat Sterak, to si může dělat Agraelus, to si může dělat, já nevím, Gamer nebo kdo další. Jo. Ty můžou hrát, já nevím, piškvorky, že jo, a budou na ně koukat stejný počty lidí, jako na ně koukají, když hrajou, já nevím, Far Cry 5 třeba. Tam je to jedno, když máš takovýhle kanál. Ale když máš malý kanál, tak lidi nebudou hledat Let's Play piškvorky. A protože tebe lidi objeví, takže tě najdou, že jo, nějakým způsobem. Já teda, samozřejmě některý se cpou někam, že jo, v rámci nějakých spoluprací a tohle, já tohle úplně nemám rád a nedělám to. Nepíšu nějakým jiným youtuberům a neříkám, ne, zahrajem si tohle, ale nemůžu si zahrát tohle, neboostneš mě, jo, a tohle, ne. To jsem nikdy nedělal. Prostě kdo mě našel, tak si mě našel. S váma nechci. O, hurá. Výborně, můžeme jet. No nemůžeme jet, máme stále... Do prtínka, my se nechce objíždět po moři. No právě, protože to, hele, většina subscriberů, který mám na YouTube, je tvořena díky, nebo se tam dostala díky PUBG a díky Warhammeru. To jsou tisíce lidí, že jo? Já tam mám nějakých 7600, takže zhruba 3000 lidí jsou tam díky PUBG a patnáct, možná 2000 díky Warhammerům, jedničce, dvojce a tak dále. To já právě taky doufám, že lidi prostě z toho YouTube, protože Twitch jako není úplně nějak něco, si myslím, tak profláknutýho v rámci českých luhů a hájů. Tak doufám, jako, že lidi se naučí chodit i sem. Jako samozřejmě to bude jenom velký zlomek, že jo? Protože jsou lidi, kteří mají milion, třeba 3 miliony, znám streamera, který má 3 miliony subscriberů na YouTube, ale na Twitchi třeba má, na Twitchi má 4000 diváků, každý stream. Pak jsou streameři čistě, kteří dělají jako, kteří jsou streameři a ty mají třeba 20 000, 40 000 diváků, ale YouTube mají, buď nemají vůbec, anebo mají třeba jenom do milionu odběratelů, v uvozovkách jenom. Tady nic. Karapis. My jsme nikdy nebyli.
Prosím tě, neútoč na ně. Teď jsme uzavřeli mír, Karapisy. Neblbni. No, vy musíte počkat. Hele, běžte do toho, běžte do tábora. Kdyby náhodou se rozhodl nějaký Skaven se někde objevit, i když to by byl fakt velký sebevrah. Ale oni jsou všelijací. A Skaveni. Dovod na Garondu, nebo vlastně kruh. Ta Garond. Na Garondu se mi asi moc nechce, protože ty budou naštvaný, že jsme jim zkazili možnost zvítězit. Nevím, proč je ten trpaslík furt nahání, když stejně nemá šanci. Jo, a vy hoši se přidejte. Tak. Dík. A tím pádem je Roklonova armáda kompletní. Sice Roklon je absolutně bez zkušeností, tak to bude paráda. A Mikinku, děkuju. Od začátku 2018, no to už je nějaká doba. Jo, no a Stellaris je další, že jo. Já jsem Stellaris hrál úplně od začátku, co to vyšlo. Taky první video Stellaris, co mám. Tak je vlastně ten den snad ještě, kdy jsem to jsem přišel z práce, stáhl jsem to a začal jsem rychle točit a samozřejmě jsem o tom neviděl pomalu zhola nic. Takže taky to tak vypadá, to první video. To je problém, no. Člověk se snaží co nejrychleji to vydat, že jo, protože nasbírat co nejvíc zhlídnutí, jenže tím pak utrpí ta kvalita toho videa, protože o tom tolik neví a neposkytne tolik informací a to první video je právě to, na který kouká nejvíc lidí. Tam je vždycky vidět v těch Let's Play sériích, že první video plácnu má třeba 10 000 zhlídnutí a druhý už jenom 5. Třetí třeba 3,5, čtvrtý 3. Jo, pátý, 2,7 a tak dále. A klesá to, až se to třeba nějak ustálí. OK, jsem myslel, že já jsem získal Kainův meč nějak, z nějakého důvodu. A kvalita oproti kvantitě, ano, máš pravdu, Michale, ale ne v rámci Let's Playů. V rámci žánru Let's Playů je kvantita... podstatnější, ale i žádanější, protože Let's Play je ten nejnižší žánr tvorby YouTube v herním šuplíku. Úplně jeden z nejnižších žánrů je unboxing, to je ještě nižší žánr celkově, a pak možná nějaký ASMR, i když těžko říct, ale unboxing je obecně považován za nejnižší žánr na YouTube. A možná ne, reaction jsou. Reaction, unboxing a let's play. Tak, ale u let's playů se vyžaduje kvalita hlavně v rámci té, řekněme, audio stránky. Schválně říkám audiovizuální, protože audio je na prvním místě a až v druhý řadě vizuální stránky, protože většina lidí, a třeba to tak nemáte, ale většina lidí to tak má, Let's Play série sledujou na pozadí něčeho. Mají puštěný stream, mají puštěný YouTube video nebo playlist na YouTube a poslouchají ten komentář v podstatě. A ani nekoukají na tu obrazovku, protože mají třeba dva monitory, že jo, a koukají na tom hlavním něco dělají, pracujou, hrajou nebo tohle a na druhý monitoru pak mají puštěný to. A občas mrknou, když se tam děje něco zajímavého, ale unboxing je žánr, je to žánr prostě videí. Čau Jardo, nazdar, vítej. Je to žánr videí prostě na YouTube. Stejně jako je reaction, stejně jako je let's play, že jo, pak máš eseje třeba. To je, hele tyjo, já bych si přál, abych znova studoval mé vejšku, co jsem studoval, protože bych nepsal magisterskou nebo bakalářku takovou, jakou jsem psal, ale psal bych o YouTube a o nějakým sociologickým vlivu. To bylo strašně zajímavý. A
spousta lidí to tak pouští čistě jenom jako rádio v podstatě, jo. A jenom to poslouchá. A ta půl hodina, těch 30-40 minut, co ten díl trvá, uteče docela rychle, když pracuješ, nebo když hraješ, nebo něco. Takže proto pouštíš další a další a další díl. A já třeba ty série vydávám, nebo ty jednotlivý díly vydávám poměrně jako pomalu, že většinou vyjde tak jeden, dva díly týdně z nějaký daný série. A to je dost pomalý v porovnání s jinýma Let's Play kanálama a nemyslím ani moc tak jako s českýma, protože fakt to český YouTube je jiný vůči tomu zahraničnímu. Ale v rámci toho zahraničního YouTube třeba ty fakt vyloženě Let's Play kanály, čistě který jedou jenom takhle ty série, tak chrlej třeba 3 videa denně. Samozřejmě se to podepíše na té sledovanosti, protože ty videa, které vydají ten den, nezískají takovou sledovanost, protože to je přehlcený. Ale ty Let's Play, oni sbírají sledovanost taky časem. Jo? Dost, existuje značná skupina lidí a já jsem byl a občas jsem ještě, už na to nemám tolik času, její součástí a že koukám na ty Let's Play, až když jsou hotový, nebo už se blíží ke konci, nebo jich je spousta dílů už, jo? Nekoukám jako jeden díl a za týden druhý díl, nebo za 3 dny další díl a tohle. Ale koukám, až je třeba 20 dílů, tak si to pustím a za 2, za 3 dny to zkouknu všechno najednou. Jo, jsem zkoukl, teď už na to fakt nemám čas. A spousta lidí to tak má, takže to, že ten třeba to video má ten den nízký nebo malý zhlídnutí, to ještě nic neznamená. Protože za měsíc, za 2, za 3, až bude daleko víc dílu, tak budou mít daleko víc zhlídnutí. Přesně jako, přesně tak v práci jako teď. No jo. I tak mimochodem přemýšlel si o Warhammer 40 000 Gladius, Warhammer Civilization nebo Battlefield Gothic Armada 2. Většina, o jedné většina lidí ani neví, jen se ptá, nebo o první, tam o nich víš, vím o nich, ale já bohužel jako do 40, nebo 40k do Warhammeru nějak jsem nikdy nezabřednul a myslím si, že bych tomu neudělal nějakou extra službu. Tady aspoň v tomhle fantasy Warhammeru jsem znal trošku ten svět a ty rasy a třeba i nějaký postavy nebo jo, nebo nějaký to chování těch ras, ale mohl jsem tak nějakou přidanou hodnotu k tomu dát při tom hraní. Ale u Warhammeru 40 000 jako absolutně nemám ponětí o světě, o tom, kdo je kdo, kdo s kým a tak dále, tak dále. Takže to je blbé. Jsem já už nějak na pozicích tady, teda abychom... Asi jo, hele. A myslím, že jsme na pozicích. Lepší už to nebude. Co ty máš? Má hodně jezdců, saurů a nějaký kroxigory. Saury... Karnosaur má jeden, kroxigory je chrámový stráže, tak si dostaneš tohle. No vidíš to, má chrámový stráže. Ty taky ne, no. A musím bohužel teda jako nějak se přiznat, že mě ten svět nikdy moc nelákal. Mně se strašně nikdy nelíbilo na tom ty brnění, ty zbroje, ty zbraně a tohle. Mě třeba strašně bavilo kdysi dávno, a to asi nikdo z vás znát nebude, to byla hra s miniaturama, stejně jako byl Warhammer 40 000, jo? Taky od Games Workshopu, tak bylo, se to jmenovalo Warzone, jako Warzone. A vycházelo to ze světa The Mutant Chronicles. Byla karetní hra, to byla i a
Ale Warzone to byla vlastně hra s miniaturama, měli jste vždycky nějaký tým. Něco takový jako XCOM třeba v podstatě, ale jako miniatury. Člověk to barvil. Co takhle Kerbal Space Program na YouTube? To tě nelákalo, stavba raket? Ha, hele, na YouTube vůbec ne. Na YouTube vůbec ne, protože normálně bych, už teď jsem se orosil z toho, z těch komentářů, jak lidi tam budou a jak to stavím špatně a jak to... Hele, tyhle hry prostě na YouTube možná, teda na Twitchi možná, ale na YouTube tohle nehrozí, tyhle hry. Já v tom nejsem za A dobrý, mně to nejde. A mě by to možná asi ani nebavilo. Jako zkusit to na... Já jsem zkoušel, kdy... Proč má furt povolený... Mně to příští kolo nenabídne ho k pohybu, protože tam má ten... On to nejde zrušit. Ten bug! Jo, ono vždycky šlo kliknout na něj a zrušilo tu předplánovanou trasu a teď to nejde. Skvělý. Mě ta hra nějak ani tehdy, když... A to byla ještě alfa nějaká nebo něco. Prostě... Právě mě to nějak nezaujalo, hele. Mě baví na to občas koukat, jo, když to jsou lidi, kteří fakt ví, co dělají. Ale nikdy mě moc nebavilo koukat na někoho, kdo úplně jako neví, co dělá, což bych byl já. Existuje spousta her, u který můžete sledovat, jak je hraje někdo, kdo absolutně neví, co dělá. A je to sranda, že? Protože vznikají docela vtipné situace. Ale pak jsou hry, kdy prostě je dobrý vidět aspoň minimum věcí. Ta trasa se spustí na konci. No to já vím, ale to právě nechci, aby se spustila. Mně jde o to, abych to zrušil, tu trasu. A aby tam nebyla, protože mě to pak příští kolo, až ho budu toho, tak mi toho nenabídne a já ho zapomenu. Chrám Lebek, Teotikva a... Kemry. Jdeme na to. Ritual is underway, my lord. Even working together, it will take your greatest adept some time to complete. Such is the ritual's power that the great vortex itself distorts under its pull. Be wary though, for while the vortex is weakened, the forces of chaos will slip into this. Jo, oni už mají větší armády vlastně. Sakra. Will doubtless be drawn to the ritual's power. Doufám, že ještě aspoň hodinu. Do 9, hele, do 9. I když jako zítra jako nestávám, že jo, zítra je svátek státní, teda aspoň u nás. U vás asi ne, co? Když je to státní svátek české státnosti, myslím, že? Že jo? Myslím, že jo, ježišmarja. Z do pletu. S tím říjnem. No, je to říkám. Den české státnosti a tam to je vznik samostatného Československa. Takže vy asi na Slovensku nebudete slavit den české státnosti. Slavíte den slovenské státnosti? A nejsou zkušený, ale mají 26, 29... Jo, 40! OK, tak to je dobrý. Svatého Václava, no to taky svatý. Všichni Češi volno, všichni ne. Jdeš navštívit naše hlavní město, no teda. Co kdybychom to udělali? Takhle. Já mám nebylé tušení, oni ještě často jezdili z moře, ale... A to je všechno? Jenom 4 tady? Tady nikdo? Tady jako fakt nikdo? No tak nic, tak Krogár pojede.
Ty se zabydlíš tady. Ty už nemáš pohyb, aha. Nic. A božínku můj. Jsme to zase, co jsem to zase udělal. Máme dvě armády. Nechci nic už. Karapis. Nazdar Acer, čau. Možná bude lepší, když to budu mít takhle. To bude tak náročný, ne? Letňany. Evelos 2018. Co to je? To je nějaký, předpokládám, veletrh evropský, veletrh letních, letního slunu, nevím. Nějaký vojenský veletrh, že by? A vojenský veletrh se většinou koná v Brně, ne? Jak se jmenuje? IDEX? Jo, fitness, aha, tak nic. Tak nic. Jo, on mi zničí Kuok Settle. A já potřebuji rozdělit, oni se rozdělej. A pak to bude cajk. Začnou tady plenit a plundrovat a ničit, tak bude v pohodě. Hele, a je s nima ve válce i Zlatlán, asi ne, co? Předpokládám, není. Ne. A může s nima jít do války? Si bychom ho zapojili. Zlatlane, kamaráde. Jsme takový velcí kamarádi. To samozřejmě nejde. Já jsem to zkoušel. Počkej, ještě tu. Ještě Itsu. No, samozřejmě nic ještě. Jasně, díky. Všichni dělají nájezd samozřejmě, kromě tady Skavenů. Když se tu rozjeli debatu o různých věcech natáčení, docela se divím, že nejde víc nějaké zpětné recenzování her, které jsou již třeba rok venku. Zdá se mi, že spousta her se vydává značně nedodělaná a po roce je to úplně o ničem jiném. No, to je pravda. Plus máš ještě takový ty hry, které jsou v early access, jo? Vyjde to v early accessu. První měsíc, dva to všichni strašně hrajou, no měsíc, první týden, dva to všichni strašně hrajou a pak ten zájem upadne a za rok už to skoro pomalu třeba nikdo nehraje. To dělávají lidi, samozřejmě zase zahraniční youtubeři, ale... Teď si nespomenu na žádný jméno, ale vím, že jsem narazil na nějaký takovýhle recenze, který byly jakože po roce nebo po nějaký době, jako jestli ta hra je ještě dobrá, nebo jestli se vyplatí, nebo jestli už se dá hrát a tak dále. A tady by to mělo být všechno opevněný, až na prokletou džungli teda, tak to je v pohodě. Zlatá věž je taky opevněná. Sam nemůžu. Proč nemůžu sem? Zajímavé. A tady nemá žádný armády? Kde má armády ten pitomeček? Zda měl možná nechat nějakého agenta. Pojdem zpátky asi. Pojdem to prozkoumat sem. Ale co jsem nechtěl, tak nic. Tam je problém, že většina lidí je vybíravá, pokud je cena Warhammer. Co? Warhammer? Proč Warhammer? Warhammer 2 menší než cena Warhammer 1, tak... A tak zrovna o Warhammer to je jedno, že jo, protože ti stačí, nestačí ti koupit, já už nevím jak to je, nestačí koupit Warhammer 2, nebo člověk musí mít jedničku, že jo, vlastně, aby mohl hrát ty rasy.
Ty, já už nevím, jak to udělali. Že to, vím, že to je dost jako na prd, no. Že to těžce na prd, ale... Ono problém je u těch her, že jo, zase. To je to recenzování takovýchhle nějakých jako třeba starších titulů. Jestli se dají hrát, jestli jsou dobrý, nebo i že i po té době jsou dobrý. Tam je problém, že prostě po tom roce o dost z těch her už není zájem, že jo. A teď musíš brát v ohled taky to, že ten člověk, co dělá ty videa, je dělá za účelem, že jo, aby třeba nějakým způsobem ten kanál rostl, jo. A je to docela těžký vyrůst děláním videí, který vlastně nikdo ani pořádně sledovat nebude, protože nikdo je nebude hledat, protože nikoho nenapadne hledat recenze na rok a půl, rok starý hry. Ono samozřejmě recenze je zrovna jako docela takový vděčný žánr, protože ten lidi budou hledat víc a spíš než nějaký let's play nebo něco. Ale v rámci v rámci herních videí je asi jako nejvděčnější úplně nějaká kompilace, no, nějaký jako vtipný momenty, i když to už taky začíná být trošku přeplácaný a už to začíná být krapet jako moc. Trapt padl do trap, do pasti, trap, to má vejmení, teda trap nepadl do pasti, to je hrozně divný jméno. Ta krysa tady na tom zvonu, to je výborný. Kostilám to tady. Dobrá, to nemá cenu bojovat. Hezké. Výborně. Doplníme co nejrychleji, musíme doplnit stavy. A dáme další. Dáme... Píši, to byla intervence. To byla intervence Skavenů. Tak to jo. To nebylo vůbec součástí ještě tady... ničeho. To byla intervence Skavenů. Musíš mít jedna i dva, aby si měl Mortal World plus DLC, musíš... prvním vlastně. Tak to je pěkný hnus, no. To je hnus velebnosti. Já s tím souhlasím, ale občas se v replay zmínil nějaké hře, která po vydání měla nějaké chyby. Nebo nenaplnila očekávání, vys No Man's Sky či Division. No takže jo, teda No Man's Sky. No tak No Man's Sky to je zrovna taková jako hra, která zase měla boom, že jo, všichni zkoušeli, hráli po té době a teď už zase po ní neštěkne ani pes. To je tak nějak jako vždycky, no. Ale... v tom českém prostředí je to strašně těžký, no. To je práce prostě pro ty zajetý youtubery už. To je pro někoho, kdo může vydat jakýkoliv video a bude na tom mít 10 000 zhlédnutí, že jo. Protože to video bude jako samozřejmě náročný. To není jenom recenze té hry, ale ty tu hru musíš znát z doby před rokem a musíš ji znát teďka v současné době a musíš to umět být nějakým způsobem porovnat, takže to není jenom jako hahaha, kill, omg, frak, lol, ahaha, jo. Není to jenom nějaký trapný hraní, ale už je to trošku náročnější. A to bohužel jako si myslím nenajde takový ohlas, jaký by si to zasloužilo. Co tady dělá vůbec volilož? Mě tady bude jako volilošit? A já tady nemám, protože jsem se na to vykašlal. Tady taky nemám. A tady taky není. Sakra, proč tady není? Kroxigoři, to chci. Co je tohle? Nechci. Zrušte to.
Kde to je? To je tady až. Ne. Postavte tam to, postavte tam obranu. Což je kill om. Co si právě řekl, jen abych věděl, co si myslel. To prostě nějaký omega lul děcka, který nevím. Prostě je to trošku složitější žánr těch recenzování hry po roce, kdy u toho ten člověk musí trošku přemýšlet a není to jenom hihi, haha a pár nějakých trapných scének a slovíček. No. S váma jsem tady úplně zabitej. Kdyby to vzali, tak by to bylo úplně mega. Oni to nevezmou. To je podle mě tak těsně nad tím minimem, že dáme jim všechny peníze a se to nevezmou. Jsou s někým ve válce? Jsou ve válce a jsou s někým, s kým my nejsme ve válce? Co kdybychom jim nabídli, že se přidáme do války, když se k nám... Ne, počkej, s váma nechci, vy jste hnusný. Počkej, to já nemůžu, aha. Já myslím, že se můžu... Jo, počkej, oni nejsou ve válce s nikým, aha, tak to, nebo jsou se s Skavenem, s čím jsme, tak nic. Ach jo, to byla šance. Podplatit, to jsem zkoušel. Norman Skies. To si říkali anglosaxoné. Oh, Norman Skies. Tohle jsem si nepřečet. Já jsem jenom, že získám nějakou schopnost armády, ale jsem si nepřečet, že dostanu takovouhle mega armádu. Je v pořádku, to se mi líbí. A já už jsem to jednou měl, tohle z toho. Už jsem to zapomněl zase. Tepčik. Tepčik. Trpaslíci, jo, my jsme ve válce, aha. Chcete být furt ve válce, blbci? Co kdybychom se třeba spojili proti tady velkému? Mám okay, pocit, že když je to nižší, tak oni to nikdy nevezmou, že jo? Na mě ještě zautočí. Že na mě ještě zautočí ten parchant, no ty bláho, ach jo. Ne, necháme to bejt a jdeme dál, no. To je zajímavé. Skoro to vyšlo, no. Možná 30 tisíc by to chtělo. tohle je zajímavá úžina, no. To je super. Setkání s novou frakcí, intervencem, tak to je bomba. Intervence bude nahoře, ne? Jinak jsi zlepšil své zlaté české ručičky, odešel ti větrák ve zdroji, který je na 2-pin konektor. Nepovedlo se mi ho sehnat, tak si skoupil nový s klasickým třípinným konektorem, ten si ustřihl a napájal místo toho konektor ze starého větráku, za tím to funguje. Seems good. To je slušný, jo, hele. Co? Oni se jako objeví tady jako čus. Jsme vedle tvýho hlavního města hnedka. What the hell? Co to je? A samozřejmě, že po mně jde hnedka trpajzlík, tyjo. Útok na posádku, kritický neúspěch. Kde? Tady. To bylo takový velice upřímný smích. Ten parchant se drží z dosahu sídla, tak my na něj budeme muset zautočit bez dosahu sídla. Ale půjdeme na něj... Hele, Chrám Lebek, co on má teda? To je základní armáda, to je v klidu.
Co kdyby tam zajela? Můžu já zautočit sídlem? Můžu já zautočit sídlem. To znamená, když pojedu semhlec, oni budou unavený. To je problém, sakra. Pepika, cože, u streamování to chápu, tam by to stálo tak maximálně spojovat s akčníma slevama, ale osobně občas rád přehrabu z nabídku starších her ve slevě, ale to je zkus. No. Hele, o to nejde. Mě třeba taky strašně by bavilo hrát nějaký starý hry, ale... A taky jako nějaký chystám starší hry do nějakých sérií, ale... Když máš ten kanál, který roste, jo, vezmi si třeba kanál Sterak, vezmi si kanál Agraeus nebo Gamer. To jsou kanály, které už jako jim nejde o růst. Jo? Oni už jsou, to je kanál, který už vyrostl. To jim už nejde o nábor nových subscriberů. Jako samozřejmě jo, jde, ale není to jejich priorita. Jejich priorita je prostě pobavit ty současný, aby jim neodcházeli. Jo, v určitý fázi života toho YouTube kanálu vám už nezáleží ani tak o tom náboru nových, ale o tom, abyste nestráceli ty starý. A oni teda hrajou něco, co se bude líbit těm stávajícím followerům. A samozřejmě hrajou jakoby ty nové hry, ale primárně je potěšit ty stávající. A vlastně kanály, který rostou, jako jsem třeba já, tak u nich je priorita nabírat co nejvíc a nejvíc těch subscriberů, followerů a tak dále, tak dále. A to samozřejmě každá asi evidentně země má jiný jakoby hry, které se hodně hrajou, třeba v rámci Čech nebo České republiky a třeba asi Slovenska, je strašně oblíbený Mount & Blade Warband z nějakého důvodu. Takže věřím, že kdybych udělal se sérii na YouTube Mount & Blade Warband, tak bude úspěšná, jako, nebo nějakým způsobem získá jako hodně diváků. To o tom žádná. Ale třeba v zahraničí Mount & Blade Warband už skoro nikdo moc jako nesleduje. Ale čím že získáš největší nárůst nových diváků a subscriberů toho? Protože tím, že hraješ nejpopulárnější hry, že? A populární hry, ano, Dino Armada. A populární hry, to je, já nevím, League of Legends, Dota, Counter-Strike, Fortnite samozřejmě teda, World of Tanks, PUBG, nebo koukni se tady na Twitch a prvních 10 her. To jsou nejpopulárnější hry současnosti v podstatě. A tím, že tady budeš hrát, tak tím budeš sbírat nejvíc subscriberů, followerů. A pak samozřejmě ty nové hry, které vycházejí. To znamená, že jo, já vždycky, když hraju nějakou novou hru, která vychází, která vyjde a o kterou je zájem a vydám ji, tak je vidět absolutně, že tam je nárůst prostě nových, jinak zhlídnutí samozřejmě, ale jinak je tam nárůst prostě subscriberů. Protože to je hra, o který se mluví a všichni hledají a jo, snaží se vidět, co nejvíc videí a tak dále, tak dále. A pak jsou hry třeba, já bych si chtěl zahrát Spec Ops. To taková střílečka, Spec Ops, něco, Line, nevím, jak se to jmenuje. A to má strašně prej dobrý příběh. Strašně dobrý příběh. A tak jako, ne nějaký jako, řekněme, omšelej nebo nějaký profláknutý příběh, ale je to prej docela drsný. Těma jako zvratama, tím, co člověk dělá, do jakých situací se dostává, tak to bych si chtěl zahrát. A ta hra ale už, to je z roku 2000, já nevím, 15, 14, něco takového, 16 možná, ne, 16, ne, 15, 14, něco. A na tom nový subscribery nezískám. Jo, a tím, že to budu natáčet, tím, protože čas je omezen můj, tak tím přijdu o ten čas, který můžu věnovat novým hrám zase. Měj se, Michale, čau. Nazdar, Lower, vítej. No hele, my půjdeme sem a Dino Armada bude... Budeme teda unavení, Chrám Lebek má ale slušnou tu... Má cenu zautočit? Nemá, budeme se bránit, že jo? On bude to, když na nás zautočí, tak Dino Armada jde v rámci toho, když na nás zautočí, my nebudeme útočit, my potřebujeme ty hradby, takže takhle, to necháme být. Tak, tady ale spíš je otázka. Takže jako je spousta her, který chci hrát, ale vím, že tomu kanálu jako, že mě potěší i nějaký jako diváky, ale nepotěší, nebo
nespůsobí to, že ten kanál najednou jako, že zase naroste nějak. Vylepšit Sahury ještě, anebo co máme? Jezdce máme. Tři jezdce, Kroxigory a chrámový stráže. Tak tu dáme tohle. Tohle. Jo, to už máme, aha. Tak tohle? Tak tohle. To je jenom rychlost. Tak jo. Tak jo. No a zautočíme asi, ne? Samozřejmě přepad by byl jako super nejlepší, ale... Jo, ty už máš normální, okej. Okay. A kdo bude útočit? Trapt? A nebo Goren Agar? No, počkej, a je součástí toho? On je přímo v tom? No tam je... Já nevím, jestli tam je... Počkej, mimochodem já to uložím, protože... není vůbec uložený. Ještě si zapomněl kapa Pride, ne? Abys tam měl všechny kapy. OK. Budeme to bojovat. To nemá cenu bojovat. Nebudeme se zdržovat. A myslím, že bitev bude ještě dost. Vyřešíme to srabácky automaticky, ale je to prostě velice... Sikai? Je to velice jasná záležitost. Dáme další přepad. Tak to je druhá, to je... Jedna armáda chaosu, tady je druhá armáda chaosu a tady je ta třetí armáda chaosu. A tu třetí armádu chaosu... Oj, ty obři! Myslíte, že to zvládne Krogar? Ne, on jde na Antoch. On se tam dostane. A já nemůžu... Kdyby na mě zautočil Parchan, tak musíme zůstat ve správném postavení. Takže půjdem takhle. Já plánuju ještě jednu Better Twitch TV ikonku. Emotikonku tady mám, bude jako hey guys, tak budu mít jako sebe. Akorát se musím nějak dostat k tomu. Abych... Hele, víte co, tady už takový nebezpečí nehrozí, tak pošleme i tohodle. Tak, to bude armády tam. Takže ještě ji musím upravit a uvidíme, jestli vůbec bude stát za to, no. Hele, poklad. Ale teďka o víkendu bych chtěl zahrát... nebo teďka vlastně pátek, sobota, neděle, že jo, tak... bych chtěl trošku natáčet něco novýho taky, nějakou novou hru, ale nějakou takovou tu krátkou, že bych, hlavně to nebudu vydávat, ale udělám to podobně, jako jsem to udělal třeba s Vanishing of Ethan Carter nebo s What Remains of Edith Finch, že to prostě natočím celý až pak to postupně vydám. Protože já, když to budu natáčet takhle postupně, jako díl za dílem, tak to není úplně dobrý, většinou to nedopadne dobře. Většinou se to strašně moc natahuje. Další intervence, jaj. Oni fakt nechtějí, abych asi jako vyhrál nebo něco. Asi jako prej ne, no. Asi mají s tím problém. Jo, a samozřejmě to město tam není, jo. Tak to je výborný. Co to je?
9 šípometů. What the hell? Co to je, pro boha? Tak si to zabojujeme, no. A jak to, že to město není součástí, když jsem byl přímo na okraji, pro boha? A to je zajímavé, no jenže problémy musíme zautočit, já nemůžu se bránit. On má jenom 40 rychlost. Aj. Moranion. Já musím útočit, no já nemůžu se bránit. Nic ale. Zabojujem to, uvidíme. A já... Já si skočím na záchod mezi tím, jestli to loudne. A i my dostaneme teprve posily, tak to je docela blbé. Jsem doufal, že už budou s náma na tom. Ahoj, mumlinko. Taky tady zdravěj. Dinosauříci. Říkaj ahoj. No. Nic, my musíme zaútočit. Ty šipomety by mě rozsekaly. Jsme unavený, takže to bude taky výborný. Všichni jsou unavený, takže je prostě bomba. Má hlavně střeleckou jízdu, takže to bude docela zajímavé. Oni tam ani nedojeli.
What the hell? A jsou tak pomalí, že tam ani nedojedou. Jedinej tam Carnosaurus. A už zuří. Co je tohle? To je jízda. Máme jízdu nějakou, OK. Jaký má? Pojďte na ně onem, jízdo moje. To jsou... Co to je bas? Jo, to je... Z mrtvých stání. Joj. Dostávají těžce na frak. Tam nedojedou ani. Byla chyba, kamaráde. Vy tady stojíte jako proč? Jen tak pro srandu. Tak. Sem. O, zrovna jsem tam. To jsou jiní, to jsou ti, na kterých oni jezdí, ale jsou neosedlaný. Pojďte na ně. Tak. Jasný, budeme tady stát a nic nedělat. Zautočte na někoho, koho najdete, děkuji vám pěkně. Ty třeba taky, ty jdeš kam jako. Se vzdávaj, tak tam nemusíš chodit za nima. Hele. Au, moje jízda. Nemáš nějaký kouzlo? Ty bys jí třeba okouzlil? Au. No, vítězství je naše, no, ale... Za jakou cenu? Piu. Nepřátelský šlechtic byl zraněn. Mě fascinuje, že oni prostě stojí a nic nedělají. Nemají jako strážní režim nastavený, ale zase proč by měli strážní režim? No, nemají. Je tak... Tady je případ, kdy on utíká za ním až prostě na kraj mapy. A tady on stojí uprostřed, kolem něho 5 regimentů nepřátel, jo tady, a nikdo nic jako. Konezájem, ale to se nás netýká. Pčík, měl 13 jednotek. Rozmístěných. Ne. Armáda, ty krásu mít takhle armádu jenom z těch různých. Mít 19 karnosaurů v jedné armádě. To je zajímavé. Mě zajímalo, jak moc by byla ta armáda jako životaschopná v rámci bojů takhle.
Protože tady se ukázalo, že jako... I když on měl dost debilně postavenou armádu, že jo, to zase jako o tom žádná. A neměl kdo ví jakou armádu zase na druhou stranu taky. Takže to, tohle asi zrovna není úplně nejlepší ukazatel něčeho. A byla by sranda si udělat 20 nebo 19 karnosaurů. A mít toho velitele nebo to šlechtice, který je povede tak, aby je taky jezdil na karnosaurovi. To taky no, celá dobrý. No, zítra nás čeká Euro Truck. Trachtou. O česti. Já jsem si říkal, že bychom předem ještě možná mohli něco zastreamovat lehce. Ne nějakou úplně hru, ale něco trošku jiného. Zkouším. Uvidím, jestli se mi podaří ještě v OBSku nastavit něco a to byla docela sranda asi. A můžeme to zkusit. Já to chci pak hrát i s Mumblinkou na streamu. Až se stěhujeme, tak můžeme... Ještě to byla nula vlastně, že jo? No tak nic. Ach jo. Jo a ty jsou kde? Jo, to byly ty vznešení. Jo, to na nás zautočili ty vznešení, ne ti temní. Teď na nás zautočili ty temní. Ne, ty na nás nezautočili. Já jsem si říkal, sakra, porte. To není dobré. To je přesně situace. Krokgar bude bojovat proti Ekoldovi. 4 obři, no, to není dobré. Ten kanon, ten mě trošku děsí, ale o to se postarají naši piloti. Mapa pouštní s nějakou oázou, že by... Škoda, že nejsou lučišníci na nějakém dinovi. Jsou tam. Myslím, že tam je nějaký dinosaurus, který má lučišníky. Mně se podobný, jak bylo v Pánu prstenů, jak byli olifanti, tak tam má taky takový to hnízdo nahoře. Zajímavé. Nějaký kopec tady, nebo tady je kopec? A nikdy nevím, jestli to světlí, jako, jestli to jde takhle do kopec, anebo tohle jestli je kopec. No vypadá to vyrovnaně. Nemyslím si, že by to mělo být tak vyrovnaný. Co? Ach jo. Tak to uvidíme. Mám 3 regimenty jízdy, 1 karnosaura. 3... Co to je? Stegadony? 23, ale jo, proč ne? Lepší to asi nebude. Jo, tak je to kopec kolem toho šutru, ok. Takže čím je to světlejší, tím je to vyšší kopec. Ne, počkej, to bylo tady. Jo, tady, jo, dobrý. Jsou ty mapy malý? Mně přijdou, že oproti jedničce Warhammeru jsou menší. Ale je hezký, jak je tady ten efekt toho horkýho vzduchu. To je dobrý. To je hezké. Je zajímavý, že jsou to dva stejný, skoro regimenty, liší se jenom zbraněma, ale jsou jinak, mají jinak nastavenou primární formaci. Soros. Ratok půjde do boje. Jo, on vlastně lítá, to je super. Víte, co bychom si mohli dát? Počkej, jednak jízdu takhle třeba na křídlo. To je prej docela šikovná věc, jsem slyšel. A jednak... Všechny ty 3. To je původní drobek, myslím, že tohle.
To by bylo... Počkej, kdo má, má někdo přesunutý z vás? Nemá nikdo, jenom letci. Tady se neprojde, tady by mohli projít tím lesíkem. To je všechno? To vypadá jako všechno. Když ty parchanti mě budou to, oni mě vidějí, no. To nevadí, on půjde určitě, část armády půjde. Ježíš, tam nemůžu? To je furt ta... Já se nemůžu moc přibližovat, protože na mě začne... A už na mě začíná pálit ten kanón. Ale oni nemají střelce, že jo, vlastně? Nemají. Au! Ty parchante, to je ratok. Jo, víte co? Vidíte, jak se postaráme o ten náš... Hnedka plejtvá kouzla. Jen plejtvá kouzla. Počkej. Aha, okej. Okay. Držte formaci. Krogar si s tím poradí. Tak, můžeme zkusit... Jak se to jmenuje? Větrná smršť. No, tak jim to trošku rozcuchalo vlasy evidentně asi, nebo já nevím. Krogare, pojď pryč, prosím tě, pojď pryč. Oni si nechtějí hrát. A moc pozdě. Přesně mezi ně. Tak ten písek tam je určitě mrtvej, si myslím. Výborně, kopíníci na obry. Útok. Útok. Vy na troly, útok. Mimochodem pauza. Vy sem a vy sem. A vás jsem chtěl na trojku, vy útočte na tohle, děkuji vám pěkně. Krogare, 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 ty bys mohl jet sem, vy byste taky mohli jet sem. Vy byste mohli jet sem. A vy byste se mohli stáhnout, protože... Vás to bude bolet. Vás to bude hodně bolet. Tak, ty máš... Ty už nemáš. Tak ty můžeš pálit asi. Ty nemůžeš pálit, ty nemůžeš, můžeš, tohle máš ještě. Ty máš ještě věcí, ale pál na ně. Tak. A možná uděláme tohle. Co? Au. Au. To je tak nebezpečná bitva, že bych se neměl moc jako kochat asi. Tak. Ne, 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 ne. Kde je ratok? Zíčak, čůl,
Oni tady všichni stojí a nic nedělají, hele. Nebyl nějaký peč zase, nebo co to je, proboha? Easy peasy. Už zdrhaj. A to se ani pořádně nezapojili naši drazí jezdci a stegadoni. Počkej, vy jste tady. V podstatě půlku věcí zabil Krogar sám. Kde je ten jejich hrdina? Není mrtvej, tady je. Krogare, pojď do něj. Při vás, vy přestaňte pálit ty bomby. Jsou tam naši kroxigoři. Mají z ní ho tou palicí. Pozor, dům. Jsou docela tlustý ty kroxigoři. Wow! Ono majzla. On se rozpad. To bylo hezké. Dobrá, no. To byla fajn bitva. Bojím se ale, že budeme muset je to dodělávat ještě. Abych nepřišel o ty. Doplníme. Čekej, jsou mrtví? Jo, ne, oni hráli. A tihle jdou, co? Ty jdou sem. Takový sebevražený útok. Hele, to bojovat nebudeme už. Dneska už ne. Dáme automaticky. Nepřišli jsme ani o regiment, to je krásná zpráva, doplníme lehce. Tady to teda přežilo, bohužel. Tak, přepadení bylo odhaleno. Oni ještě odhalili naše přepadení. Tak to je. Ježíš, to jsme to. Ježíšmarja, to jsou věci, které si budeme muset všechny nechat na příště. Protože toho je fakt hodně. No, tak, tím jsme zničili chaosáky a dokončili jsme rituál, nedokončili, šestko zbývá, ale už zbývají jenom tyhle intervence, které jsou teda ovšem stále jako nebezpečný docela. Mě by jenom zajímalo, proč se toho neúčastnilo. Proč se té bitvy neúčastnilo? Jo, protože já jsem blbej. No, protože útočil vlastně vznešený elf na něj a vzhledem k tomu, že tohle sídlo oblíhá temný elf, tak proto se neúčastnila obrana, jasný, okej. Okay. Mně to dojde vždycky, je to, trvá to chvíli díl, ale dojde mi to, ale jo, zase jako... Člověk musí uznat. A vám dáme... nějaký kletby. Kometu nějakou, tak. Paráda. Vy se pak přesunete sem, dorazíme. Jo, no helete se, dneska to bude asi už vše. Co? Mezi útesy? Jo, no jo, to jsou ty světoznámé neviditelné útesy. Nejsou vůbec vidět, takže vás zraní. Jo, dneska myslím, že uložíme, stačilo. Doufám, že Drizdovi
Drizdovi to uteklo. Jo. A já jsem... Ne, dobrý. Ježišmarja, teď jsem se lekl. Teď jsem se lekl jedný věci, že mi nefungoval celou dobu zvuk, že není... Že... Není slyšet, že se nenahrál zvuk ze hry. Dobrý. Fuj. Tak. Jo. To by stačilo. 52 tisíc máme, krásné. Odejdeme do hlavní nabídky, odejdeme i do nabídky. Ale jo, uteklo, no tak to je hlavní, hele. To je hlavní, ale tak vždycky jsou tady záznamy, pokud jsi neviděl všechno, ale ty jsi vždycky všude asi, takže asi jsi viděl všechno. Ale při nejhorším jsou záznamy nějaký. A je na co koukat, no. Zítra. A nebo starý série nějaký, no. Zítra bude stream od 6 určitě s Trachtou a viděl, no jo. Mně je mi to jasný. Zítra cesta, jajajaj. Zítra stream s Trachtou od 6. Já si myslím, že to zapnu o něco dřív, třeba od 5 už. Zkusil bych takovou srandu, ta se jmenuje GeoGuessr, jestli to znáte. Asi znáte, on to hrál i dost českých youtuberů, tuhle tu fajn aplikaci, hru v uvozovkách. Prostě je to Google Street View. Ale ta aplikace, ta stránka vás hází náhodně na nějaká místa. Náhodně na nějaká místa ve světě a vy vlastně máte hádat, kde se nacházíte a na mapě označit, kde jste a pak vás to boduje podle toho, jak daleko nebo jak blízko jste byli tomu místu skutečně. Takže to si zítra zkusíme. Uvidíme, to bude sranda. Mě to bavilo vždycky ten GeoGuessr ještě dřív, když tam neměli vůbec žádný jakože challenge a žádný jakože body a hry, to bylo jen taková sranda stránka a jo. Takže to určitě si to chci zahrát někdy s Mublinkou, právě jak se sestěhujem, tak možná bude víc nějakých takovejhle her, který bych chtěl si zahrát spolu. Máme tam jak se to jmenuje? Unravel 2. To je myslím, že úplně bomba věc, kterou bychom si zahráli spolu. A jenom potřebuju se na to ještě pak dva ovladače. Že na ovladači to bude asi lepší. No vidíte to, a mohli bychom si zahrát i Train 2 spolu. Sice bych chtěl 3 hráče, ale no, uvidíme. Já jsem Train 2 jsem chtěl hrát strašně s Trachtou, až třeba s, já nevím, s Lexou nebo s Miss Repulsive, ale nějak se do tomu nikdy nikomu nechtělo, tak hold nebylo. A co zítra? Bude nějaký video zítra vůbec? Víte vůbec zítra nějaké video? Co mám natočeno? Dneska byl Graveyard Keeper. To je fakt, to bude na dlouho, to je hrozný. Já se budu snažit jako vyloženě jít jenom po tom příběhu, protože to je to, co mě na té hře fakt zajímá. To je jenom ten příběh, ten je pěkný, zajímavý. A ale jako musím vyrobit miliardu prke na hřebíku, pokácet lesy a vypěstovat pole a příběh je fajn, ale to okolo, to je zbytečný. Takže uvidíme, jak moc se mi to bude dařit jako nějaký speedrun přes příběh jenom. Myslím si, že to je tak jednoduchý nebude. Třeba mám natočený City Skylines, mám natočený akorát asi jo. Akorát jenom City Skylines. A mohl by být asi záznam streamu z Heroes of Might and Magic, co byl v neděli. Část, půlka toho streamu, to byl Heroes of Might and Magic. No tak jo, tak dáme City Skylines.
Tak dobrá, to je pro dnešek vše, zítra teda volno, já budu zítra se snažit co nejvíce natáčet, aby bylo hodně videí. A zítra tak jako určitě od 6 a od 5 můžete pokůkovat po očku po nějakém tom. Dám upozornění, jak to zapnu na YouTube, tak jako vždycky. Každopádně moc děkuju novým followerům, Mikinkovi a Marinkilovi, vítejte, díky moc. Rozvrh každopádně vždycky pod streamem, ale není tam zítřek. Zítřek tam není. Zítřek je stream. Ne, to jsem nechtěl spustit. Je netradiční. Google ten rozvrh se ani nespustí. To je jedno. Kašlem na to. Zítra stream. Sobota od 5, neděle od 5. A to je všechno. Pokud teda něco nemáte, tak já se s vámi loučím. Užijte si zbytek čtvrtečního večera. Pokud jste ještě nevečeřili, tak jako já, tak si dejte něco dobrýho. Přeju dobrou chuť. Pokud jdete spinkat, tak dobrou noc. Pokud jdete koukat na něco jiného, tak si to užijte a mějte se hezky. Čau.